No, dnes je takový den a nudím se. Tak vám ukážu poslední den s Ulož.to. Ulož.to od 1. prosince zablokuje veškeré sdílení souboru, takže nebudete si moct stáhnout soubor od cizího uživatele. A já vám teďka ukážu asi, jak to fungovalo, jo? Tak takhle nám fungovalo české a slavné Ulož.to. Dali jste si název filmu, klikli a film jste si krásně stáhli zadarmo a v dobré kvalitě MKV, takže to bude ve Full HD, jak vidíte. Jo? Byla to paráda, no, pokud jste to sdíleli pro sebe. Ale hold, diktát Evropská unie, hold, od 1. prosince nám tohle zamezí, takže Ulož.to vlastně přestane takhle fungovat. Už si nebudete moct stáhnout takhle od cizího uživatele film. Jo, třeba Rychle zběsilé, jo, nebo Vinnetou, jo. Já jsem si ještě naštěstí stáhl. Pojď. Ještě jsem si stáhl film. Neboli TV seriál Zdivočelá země. Takže Česká televize první sérii nemá na svém serveru. No, de facto žádnou. Já žiju v Anglii, takže nemůžu koukat na české seriály, takže de facto o to přijdu. Jo, jo, tohle není moje, jo, tohle je od cizího uživatele. A de facto tohle nám od 1. prosince 2023 končí. Ulož.to bude vypadat pouze takhle. Bude vypadat jenom jako váš cloud a zobrazí jen váš profil. Takže nebudete si moct stahovat soubory od jiných uživatelů. Což je škoda, no. Já to hodně používal na staré dobré dětské seriály z mýho dětství. No, takže jo, tak děkuji vám za vzhlednutí a zase někdy. Čau. A koukneme ještě a vychutnáme si Ulož.to, no. Jo. Jo. No, takže takhle fungovalo Ulož.to. Takhle už si bohužel už nikdy stahovat si nebudem. Ach jo, česká tradice a velká raritka končí. Tak čau.